Takže uvedl bych pana Jiřího Kapičku, výzkumný ústav meliorací, a vlastně by nám pověděl, jaké mají zkušenosti v jejich výzkumách, nebo jaký má zkušenosti přímo. Máte slovo. Tak děkuju taky za pozvání a za prostor. Tak já jenom v rychlost, já bych teda tady povídal něco o uspořádání, vnitřním uspořádání vodních bloků ve vztahu s, jako vztahu k ochraně, půdy, kterou se snažíme prostě nějakým způsobem zahrnout do toho. Jenom v rychlosti bych ukázal, kromě toho, že jsem v MOPu, odkud jsem, co děláme, protože to samozřejmě nějakým způsobem formuje náš pohled na věc, nebo máme třeba hlubší zkušenosti větší. Jo. Takže jsem prostě z nějaký laboratoře, z nějakého oddělení, ale děláme hlavně prostorové analýzy tisk, prostě koukáme se na svět ze zhora. Částečně ze satelitů to dělá kolega, ale prostě víceméně přes mapy ze zhora. Řešíme vrstvy eroze, promoze, zatím analýzy digitálního modelu terénu. U nás v té laboratoři děláme hodně hydrologické analýzy, prostě nějaké třeba studie odtokové pro obce. Hodně se zaobíráme nějakými různými událostmi a s tím souvisí, že samozřejmě případně nějaké ty návrhy na zlepšení a to tak nějakým způsobem modelujeme, počítáme. Jenom to, o čem bych vám tady chtěl chvíli povídat, částečně bych tady zmínil něco o, řekněme, východiskách, prostě nějaký protierozní ochrany. Trošku takový základ, nebudu vás děsit žádnýma vzorečkama, ale spíš, aby jsme si ujasnili, kam třeba ty reální opatření směřovat. Pak krátce se něčem budu trošku překrývat s Vaškem Brantem, ale třeba do toho dám nějakou svou poznámku z té praktické části té optimalizace, co jsme pro pár podniků dělali. Pak tady mám, to budou spíš hodně fotky komentované z praxe, přístupy. Ještě jsem hodil pak pár slajdů o aktuální nastavení vlastně eroze v LPISu, nápočtu, kategorie dílů půdního bloku a tak dále, což budou spíš asi takový opakování, ale to je prostě legislativa praktická, která to bude třeba řešit, tak to bude stavit legislativní opáčko. Už možná některé věci trochu zrychlím. Tohle není o strašení, ale vůbec celá protijerska se začala zaobírat vlastně v Americe po tom, co ve 20. 30. letech vlastně na východě přišel takzvaný Dust Bowl. Ono se jim tam chvíli, jako 2-3 roky rodilo farmáři spokojení, ale nic neřešili, přišly větrné bouře a byla z toho dost jakoby tragédie, oni se začali stěhovat, blabla. Jestli jste četli hrozný hněvu, jak všichni táhli do Kalifornie, to je přesně prostě z těchto let, jo, kdy 2-3 roky se dařilo, ale pak prostě během roku v podstatě došlo k obrovské degradaci půdy a už v těch 30. letech hlavně vzvolil, a to se snažil nějakým způsobem i do ústavy zakotvit prostě proti erosu. Teď k tomu přístupu, řekněme, protierozní ochrany, jsou v podstatě dva. Jo, oba jsou víceméně modelový, protože to je nějaký potenciál. První je prostě nějaká dlouhodobá ztráta, která se vyjadřuje jako v množství materiálu z plochy za rok. Oproti tomu se řeší jakoby takzvaná epizodní konkrétní srážku, která musí být nějaký velikosti, nějaký intenzity. Se dostanu dál. Ta dlouhodobá ztráta půdy. Já pořád opakuju tu dlouhodobou, ale v podstatě otevřešme se smytnem jednoduchá rovnice. Něco, co nám říká déšť, něco, co nám říká půdu, něco, co nám říká pozemek, něco, co nám říká
osevní postup skladbu plodin doporučován za 5 let. Jo. Proto je to dlouhodobá ztráta, půdy. Je to jednoduchá věc a v podstatě na jejím základě stojí i ty barvičky, co jsou v LPIS. Tam pak samozřejmě je otázka, tady vám vyjde nějaké číslo v tunách hektarů za rok. Pak je prostě politická otázka, co je ten limit, jako jo, přípustný. Vědecky jsme někde kolem tuny, což vychází prostě z tvorby, půdy a tak dále, podle různých půdních typů, ale pak samozřejmě do toho musí vstupovat ekonomika. Ekonomika. Co je... s tou uslí se hodně prostě pracuje. Je to poslední metodika 2012 od pana profesora Jenečka, ten tam víceméně pořád pracuje s dlouhodobou ztrátou půdu. Řeší se v rámci komplexních pozemkových úprav, v rámci ZESů. Na té dlouhodobé stojí i vyhláška proti erozní. Norma proti erozní, ta zmiňuje i ty epizodní věci a ochranu významných prvků, jako jsou intravilány, vodní nádrže, vodní toky. No. A to už je trošičku jiný princip. Ta epizodní řeší se na konkrétní jakoby událost, konkrétní průběh srážky, jo, který může být krátký, intenzivní, něco dlouhodobého s více píkama. Ale samozřejmě ten princip je nakloněná rovina. Máte nějakou nakloněnou rovinu, tu vlastně neovlivníte, jde o to, kolik vám tam spadne vody, jakou ta voda má sílu na rozrušení toho povrchu a pak na základě vlastně rovnováhy sil to, co ty půdní zrna drží, je gravitace, tak ona nás drží všechny, ale i ty půdní zrna, takže to se dá ovlivnit. Drsnost povrchu, protože to, co nám padá, se ovlivnit nedá, dá se to nějakým způsobem předpovídat, odhadnout, ale to je asi tak všechno. Svah jedině odbagrovat, takže prostě podržet, zvýšit drsnost, podržet ty půdní zrna na pozemku. Jo, takže říkám, důležitý je si uvědomit, že ta úsle je prostě dlouhodobá, tam paradoxně prostě v dřesech, ale když se podíváte na všechny opatření, tak pásy jsou prostě pro širokořádkovou plodinu na rok. Jo, neřeší se tam nic jakoby z dlouhodobého hlediska, kde ten vliv je nějaký prostě komplexnější. Pak samozřejmě je otázka návrhu na ty enletosti, kde v normě je prostě tabulka. Vidíte, že prostě intravilán je na nějakou 50-100 letou srážku, což znamená prostě nějaká obrovská srážka. Orná půda je někde kolem 10 let, no, takže... Ale tady chce jako říct, že prostě nikdo nemůže chtít, když si postaví prostě barák pod, zabere prostě, koupí si parcelu na první půdě, postaví si barák pod mírnou údolnicí a pak jako chce, aby se mu tam vybudoval polder bratrů za 15 milionů, když on tam má barák za 2. Jako to. Vlastně musíme uvědomit, že ta protierozní ochrana, jo, nás, to tady napsal, že se musí podílet celá jakoby společnost, protože samozřejmě i ty opatření, o kterých se tady budeme bavit, nebo vidíme zatravení, nějaký pásy, zatravení kolejových řádků a tak dále, všechno to jde přes nějaký pozemky, většinou cizí. Nebo, jo, a to, že vlastně ty majitelé budou nějaký investiční společnosti někdo, nebo někdo spůrnej z druhý konce republiky, který na to kouká jenom sortofota, tak je to těžké. Pak zase jsou prostě tady dole varáky, které jsou většině propláchlí. Jo, ale to už se rozpovídá. Ale i k tomu vztahu, k tomu zemědělství, jako je třeba nepodceňovat ten fakt, že prostě ke změně chodu těch srážek a jejich rozložení prostě dochází, bude docházet, jako diskutuje se o tom dlouho,
ale pořád se to nějak podle mě jakoby nevstřebává a je to věc, kterou jakoby teď neovlivníme, i kdyby jsme prostě, já nevím, přestali pěstovat dobytek, protože teda vůbec produkuje strašně moc CO2, všichni bychom byli vegani, no tak se nikdo z nás v té zmi nedožije. Že? Teď už trošičku k praxi, já tady mám pár obrázků, na který bych chtěl navázat. Relativně čerstvý případ z letošního roku, nebo případ. Případ prostě hrozných událostí, na který se projevilo hodně věcí. Jednak to, že řekněme, intenzivnější srážka na podzim se v té lokalitě objevila dvakrát během třech let. Jo. Což trošku podtrhuje prostě to, že opravdu, ano, dřív to nebylo dřív, to bylo všechno v pohodě. To, co říkal Vašek, když jsme tady prostě jednali, tak typicky takový ty povídačky těch lidí. No, ale tenkrát tady všude byly meze a všechno to bylo v pohodě. Když se podíváte do císařských kotisků, tady žádný meze nikdy nebyly. Jo. Prostě jenom to mělo třeba víc vlastníků nebo něco takového, takže ta romantika zase tak velká taky nebyla. A další zajímavá věc, tohle je přesně o té souvrati, o té preferenční cestě tady na rozhraní vlastně dvou dílů půdních bloků, dvou různých hospodařících subjektů, jo, kde vznikla kolem 40 cm bokáry a šířky asi 50, někde 500-600 kubíků jenom z téhle části za jednu jako událost. Jo. Preferenční cestou. Teď už se pomaličku dostávám vlastně přes to nahrnutí té eroze, proč my jako z Vumopu jsme se měli vnímat v tom, že prostě smyvy, eroze a tak dále, proč jsme se k tomu dostali, protože jsme se hodně věnujeme jako reálným erozním událostem na různý úrovni sledování a prostě jsme si začali nakoukávat, uvědomovat, že prostě ty preferenční cesty, my tomu říkáme akcelerátory eroze, jsou jako daleko jako výrazní, nejsou pak třeba v ploše a může to být třeba jediný projev jako eroze na právě nějakých takovýchto akcelerovaných plochách, tedy prostě ukázka na souvratích. Tady jenom chycení prostě kolejové řádky, když se nám podařilo za deště o 14 dní prostě později. Ano, tohle není jakoby, není to tak velký množství materiálu, který odchází, ale nějakým způsobem prostě odchází. Tak, teď možná jakoby skočím po té erozi, zase jako opravdu teď k té optimalizaci, pak na závěr zkusím jakoby shrnout kombinaci těchto dvou přístupů. Tady jsem chtěl říct, co je potřeba podchytit, nebo co by se mělo zvládnout podchytit, a teď otázka, jestli to v rámci té optimalizace ne. To, co tady zmiňoval Vašek, ono dneska algoritmy, výpočetní technika, jo, všechny ty učící se věci, ty machine learningy a tak dále, jako jsou, to vidíte v každém telefonu, na každý navigaci, jsou jakoby úžasný. No. Takže výpočetně není problém prostě něco napočíst, udělat, ale je otázka, jestli se jako zaobírat prostě vyřešením jakýchkoliv anomálí. Jo. Jako v té přírodě jich je prostě mraky těch anomálí, který třeba ty algoritmy pak nemusí zvládnout. Tak to je právě otázka, kterou jsme si nastavili, jestli není lepší nejdřív jakoby optimalizovat tvary a pak nějakým způsobem nasadit jakoby automatizaci, jo. Trošku předejít, trošku pomoct té umělé inteligenci. My jsme dělali jakoby celou analýzu na celou republiku, nějakou prostě zprávu o tom, jak jsme na tom tvarově jakoby se zemědělskýma podnikama, jak se to promítá do různě ohrožených ploch, ale dělali jsme takovou multikriteriální analýzu vůbec, jak jsou ty
bloky náchylný, utužení, kolik a jak mají prostě nějakých vnitřních pláv a tak dále. To byla jakoby jedna z prvních prací, kdy jsme tady s Vaškem začali na tomhle tématu pracovat. Samozřejmě, jak jsem říkal, já jsem z gysáckého oddělení, prostě gysák, pracujeme nad makom. Takže my jsme prostě zjednodušeně řečeno, jak říká kolega, my jsme lopaty. Jo, my prostě jsme schopni se sednout k mapám, vzít nějaký prostě data, poskládat je na sebe a říct, tady je to třeba rizikový, tady je to méně rizikový. Samozřejmě, těch prostorových analýz je možný dělat v podstatě nekonečno, ale zase, aby se člověk neparalizoval analýzou, tak je potřeba si vybrat jakoby, ty potřebné. Ale ty možnosti tady jsou. My řešíme, nebo jsou v podstatě dva typy analýz. Jednak prostě nějakým způsobem si udělat jakoby prostorovou distribuci, tady úplně zjednodušeně prostě nějakých špatných ploch, nějakých dobrých ploch, i v rámci třeba jakoby bloku a to. To je jeden typ analýz. Druhý, ten se týká geometrii a ty se týkají už jakoby v podstatě linií tvarů vnitřních enkláv. Jo. Takže jedno je to o nějakém vnitřním rozdělení na bloku a ta druhá část je prostě o nějaký vycházející prostě z tvarů, z přístupů. To, na co my se samozřejmě soustředíme, tak jsou prostě vymezení nějakých souvislých ploch, sklonitostí, kde třeba už vím, že budu mít nějaký riziko, ať už třeba s nájezdama, pokud se budu snažit povrstevnictví, nebo naopak třeba s nevyvážeností jakoby spotřeby a výkonu, pokud budu jezdit z kopce do kopce. A jsme samozřejmě schopni řešit nějaké expozice kvůli oslunění, převýšení a tak dále. Vnitřní enklávy je v podstatě sloupy, krajní prvky, to je téma sam pro sebe. Půdní podmínky, to je prostě alfa a omega. My v tuhle chvíli kolegové prostě dali dohromady celorepublikový bezešlý mapy půdních vlastností. Samozřejmě, není to na úrovni jakoby podrobního aktuálního mapování zaměření třeba na jeden podnik a to, ale dá se prostě odhadnout nějaká variabilita podniku nebo variabilita nějakých větších jakoby půdních bloků. To, když tak odkážu na prostě celý popis těch mapových výstupů. Jsou tam zrnitosti, olhárko, reakce půdní a tak dále. Pak samozřejmě, pak je to otázka prostě enviro podmínek, který tam chceme nebo nechceme zahrnout, ale samozřejmě pokud chceme trošku zlepšit tu zemědělskou krajinu u nás, nebo tak je tam můžem zahrnout. Týká se to vodní větrní eroze. Je třeba nezapomínat jakoby na tu větrnou. Do těch podkladů samozřejmě nějaký směry odtoku, infiltrační vlastnosti. A prostě to poslední, co musí vlastně i součástí těch analýz být, je prostě legislativa, což je prostě peklo, jo? Ale prostě nějaký ochranný pásma, zesy a tak dále. To je jenom ukázka až té mapy půdní reakce. Spíš rád, abych vám nekecal, že to opravdu na celou republiku. Ne, ale tyhle mapky už jsme viděli, to jsou prostě prostorové analýzy, vidíte nějaké prostě různorodosti v rámci bloku, digitální model terénu, utužení. Pak samozřejmě výsledkem tohodle je to, že my si na tou mapou můžeme ukázat nějaký prostě střety, jo, kde prostě mám jiný typ půd, půdy náchylný k utužení, kde už lezu prostě do nějakého svahu a na ty se prostě zaměřit. Buď na celý blok, anebo vědět, že mám vyřešit, že tady mám třeba dva, tři střety, jo, nebo si můžu udělat priority.
jo, začnu prostě řešit plochy, kde mám 4 střety, tam, kde mám 1, 2, prostě ponechám. A to jsou podklady pro nějaký návrh řešení. Jo, pak samozřejmě přijde, přijde nějaký návrh toho nového vnitřního uspořádání, tak, aby se vyřešily ty střety. A to už je pak na diskuzi samozřejmě s majitelem, s agronomem a víceméně jedete pořád do kolečka, než se doberete nějakého finálního návrhu. Já jsem o tom teď trošku přemýšlel cestou, k čemu bych to přirovnal. Je to takový něco asi jako když se rozhodnete, že si chcete nechat opravit barák nebo postavit barák nebo byt a vezmete si architekta, jo? Tak oni jednak kvůli tomu, že jsou placený asi od hodiny, tak si s vámi zase jako povídají, aby věděli, a vy máte nějaký požadavky, on má nějakou představu, jo? Teď je nějaká legislativa a ten návrh vzniká relativně dlouho, ale taky musíte si rozumět a ve finále jít do nějakého kompromisu. No, z těch zkušeností na těch podnicích, co jsme dělali nějaký návrhy, tak asi určitě je potřeba zdůraznit, nemyslete si, že si vyřešíte celý podnik za jednu zimu. Jo. Je potřeba se toho nebát, jít po jednom, dvou blocích vůbec jako zjistit, jaký to má úskalí, nad čím se musí přemýšlet. Jo. Takže určitě doporučení nebrat si to po velkých soustech a mít jako trpělivost, což samozřejmě je potřeba. To, co už tady zmiňoval Vašek, zase nějaký prostě obrázek v finále, nebo nějaký nákres toho, jak by to mohlo vypadat i s rozkreslením os třeba těch pojezdů. Tak kromě toho, že kdo nikdo nedělal jakoby s mapama, nebo což chápu, tady to slyšíme agronomové, není čas, toho spousta potřeba dělat, ale už jenom to, že těm agronomům nebo vlastníkům toho podniku rozkreslíte takhle ty směry pojezdu, tak oni si spoustu jako věcí uvědomí. Jo? Není to jenom dělat, jezděte tímhle směrem. Jo? A uděláte několik variant a řekněme, ty akčnější už začnou trošičku třeba sami přemýšlet, spoustu věcí si uvědomí. A už jsme schopni v této fázi, kdy je to zatím jenom nakreslení, vyplivnout nějaký, řekněme, základní statistiky, ale vůbec, jako kolik třeba na té části, kolik tam najezdí, jo? Jakou tam má průměrnou dílku a samozřejmě nějaký extrémy, jo? Kde zase jako je vidět, že prostě, nevím, vím, že třeba těch 700 metrů vůbec už bych nezvládnu s nějakým plněním, jako uvěc, jo. To, že tady mám nějaký kraťoučký camfrenus, jo, takže to je otázka, tam někde prostě vyjíždím nějaký rohy, což samozřejmě reálně je trošku nesmysl, jo, ale spíš mi to značí, že tam někde dojíždím nějakou špičku. A nad tím dlouho se dá přemýšlet. A může se začít precizní zemědělství, protože se začne počítat, začnu se k tomu dávat ceny. Jo. To se najáží pak teďka, co už mám do toho pohodí kolega vidla, že tam máte takhle pole rozdělený a máte tam pak 12 hektarů. A měl byste mít 10. To pak naštve. Když tam s tím architektem strávíte jednu zimu nad dvouma blokama, další zimu nad dalšíma a pak se podrbete na hlavu, řeknete, hele, takhle to srnete ze stolu a konec hry. Je to tak. Já se tomu nechci smát, jenom je to tak, jo, ale proto jsem rád, že tady kluci jako zmrzlé jsou, aby prostě viděli, co se v reálu dá dělat, dělá. Já možná už začnu, nevím, jestli tenhle příklad komentovat, ten si nepamatuju, ale už nějaký příklady, jakoby kombinace toho našeho pohledu, kdy se třeba i v rámci optimalizace
vyřešila nebo ukázka toho, jak se tam dá zohlednit proti erozní ochraně. Díl půdního bloku. Říkám, je to i trošku o tom majiteli, o tom agronomovi, jak chtějí přemýšlet, nebo nepřemýšlet, ale tady je třeba prostě biopás, protože prostě chtějí dělat biopás, nebo potřebují dělat biopásy tady, když si nějakým bývalým majitelem realizovaný prostě krajinný prvek. Ten původní směr je vidět možná na tom ortofotu. Oni tady jezdili takhle, jo, že se vlastně kolem toho krajinního prvku jakoby otáčeli a tak dále. Co tady chci ukázat? Tady ta na pozadí modrá šipka znázorňuje, tady dělá teda na tu epizodní záležitost. Jak jste viděli, podle normy my jdeme někde na tu takzvanou desetiletou srážku, takže prostě plus minus ne, někde 30 až 40 mm za hodinu, kde by to mělo udržet. A modrá šipka, kde končí, tak nám ukazuje, kdyby se ten pozemek ve směru otoku měl přerušit. A když jsme si udělali analýzu, že nám to v podstatě krásně vychází na ten krajinný prvek, víme, že prostě dvakrát, samozřejmě kvůli nějakému přístupu, a to jsme posunuli trošku vejš ten biopás, ale v podstatě ta podmínka, nebo co vychází matematicky modelově, ta podmínka dvou přerušení tady prostě je, zůstala na tom bloku. Tady samozřejmě jenom ukázka analýzy, že tady nebyla asi tak velká sklonitost, takže tady ten blok jako nebyl potřeba řešit nějaké další přerušení pro tu srážku týhle intenzity, tak víceméně už jenom jakoby srovnání směru. Tohle je obdobný příklad, respektive je to ze stejného podniku. Tady na té mapě to jak nevypadá, hodně svažitý, hodně trošku morfologicky složitý, ale vidíte, že se nám podařil takový návrh prostě nějakého rozdělení. Tohle teda zůstane nasečení nebo pastvina. Ale tady se rozšiřovalo nějaký zornění o několik záměrů, ale vidíte, že nejsem schopný říct, ano, dobrý, přerušit to potřeba až tady, ale tady už půjdeme do právy, tady nějaký technický plochy. Tady zase už je to tam, není to povinnost, ale už s tím agronomem i s tím ředitelem už se prostě nedomluvíte na dalším pásu, ale prostě ukážete mu, že je o tom potřeba jakoby přemýšlet. Tohle je z toho probíhá ukázka složitý morfologický blok uprostřed. On měl údolnici, takže v podstatě se jezdil takhle. Co tam jako reálně proti té erozi udělat? Pan ředitel, majitel prostě zvažoval, jo, že by nějaký trvalý travní pásy, protože to ekolog, já to říkám, ale tady na těch svazích a to budou muset být ty pásy tak široký a po tolika metrech, aby to reálně jako fungovalo, že to nedává úplně smysl, ale co jsme se bavili, co by šlo rozdělit to, já tady mám trošku blbě vypsaný plodiny, ale rozdělit to na řekněme menší výměry plodin, o šířce, tady to vycházelo zhruba 70 metrů kolem 5 hektarů, ale s tím, že by se tady byl vlastně to ukazoval Vašek, že je nějaká technická plocha, by se dalo jezdit v podstatě ob tu plodinu, jo? Aby se dala cestě uchytit navigace a to, takže i do tý... A je to o tom, proč jsme jako navrhli takovéhle řešení, protože tím, že se tady budou střídat jakoby plodiny, tak po těch 70 metrech změníte, trošku máte posunutou agrotechniku, máte jinou drsnost, jo? Přece jenom trošku nějaký rozhod tam
vznikne. Takže jakoby zvýšíte tu drsnost a trošku zdiverzifikujete tu cestu té vodě. Jo. Říkám, než tady dělat pásy, protože tady byla hluboká údolnice a bylo vidět, když jsme vlastně tam byli v terénu, že do ní něco na té kloptě. Problematice k údolnici se dostanu za chvíličku. Takže říkám, tady třeba, ač to vypadá jako zajímavě, nebo nevím, jako extra smyslně, ale dojde tam k určitý diverzifikaci a opravdu ten nájezd se dá dělat prostě ob věci. Jo. Pak jsme, tím, že to bylo 5 hektarový, tak jsme napočítávali, když to budou vnitřní erozní pozemky, že by se v podstatě z toho bloku, on byl v SEU celý, na dost věcí dalo dostat prostě jakoby na MEO, ale je to o tom, že oni nesmí být stejné skupiny vedle sebe, jinak se to spojí, jako jo. Ale i takovýhle kouzlení tam prostě bylo. Což samozřejmě, kdyby viděl nějaký technik z ČRMT, tuhle lokalitu, jako z krajního, nebo co oni tam mají, tak on je svah tady, tady je údolnice, takže tady byste měli takhle, tak 50-60 metrů širokou údolnici, tady byste měli takhle jeden průleh mes, průleh mes. Ona by to bylo hezký, ale možná ani těma koníma byste se sem nedostali. Tak, já teď možná trochu přeskočím, ale zmiňovali jsme tady pásy, kolejový řádky jsou, nebo zatravněný kolejový řádky jsou v podstatě pásy. Ty environmentální plochy okolo jsou v podstatě pásy. My jsme tady s kolegou od nás z Brna, s Petrem Kráskem, měl takový dětský projekt o přerušovacích pásech v zemědělské krajině. My jsme v rámci toho postavili nějakou takovouhle aplikaci webovou, kde si člověk nakreslí odtokovou linii a ono mu to ukáže, může si zvolit srážku a tak dále. Kde by měl přerušit, jak by měl být široký pás. Jo? Ale co je důležitý podotknout? To umístění toho pásu je samozřejmě dílka svahu, čím menší sklon, tím to může být delší, čím větší sklon, tím jakoby to přerušení větší. Pořád říkáme, musíme se bavit do účinnosti nějakých 30 mm za hodinu, prostě pořád. Nebo po nás, no po zemědělských subjektech a to nemůžete chtít, nebo z mýho pohledu, nemůžete prostě chtít, aby byla vytvořená ochrana na nějakou N50, čili obrovskou vodu někde nad intravilánem. Od toho jsou technické opatření. A jak jsem říkal, když si někdo postaví, respektive když někdo někomu povolí postavit si barák na zemědělský půdě pod údolnicí a pak zároveň jako slyší na to, že kdy se tam pak měla stavět jako nějaká ochrana. To je, jako nedává smysl v celkovém pohledu na to, jak jako vůbec do té krajiny vstupuje. No, nejenom prostě zemědělstvím, ale prostě krajinotvorbou, jo, tak všude budeme dělat sady, meze a tohle, ale prostě to, že se toho půlka zastaví, to, že se toho půlka zastaví a všude se budou dělat cyklostezky podél prostě rozbitých silnic, tak to jako nikomu nevadí. Přitom ty cyklostezky jsou taky financovány z Evropské unie, ale to je prostě... No. A to jsou, ale to nikomu nevadí, to se vyprojektuje, ono je to ve finále jako široký, ale pozemek potřebujete nějaký pás, tak je to široký. Já jsem teď v létě jel na dovolení. A to byla čerstvá cyklostezka, všichni si ji libovali. Vedle toho silnice třetí stříde rozbitá jak svině. A jak šla ta cyklostezka, tak tam byl ještě takhle zbytek v obilí. To prostě flákli do toho. A to nikomu jako nevadí. Je to z asfaltu, ale prostě všichni budou ekologicky jezdit na to. Na elektrokole, s litiou, baterkou, olověnou. No nic, to jsem trošku jde. Jo, takže prostě podle mě, a ta norma to jasně říká, ochrana orné půdy, něco prostě kolem 30 mm. Problém těch pásů je, že prostě když jdou přes údolnice, tak ji neochrání, oni naopak tam tu vodu svedou a může z toho být větší průšvih.
Samozřejmě ty vlastnosti infiltrační jsou lepší, když je to nějakým způsobem udržovaný, trvalý porost, nějakým způsobem směska, což tady asi je asi prostor pro vývoj nějakých zajímavých směsí. Tak teď od toho kolegy z závěrečné zprávy, že jsme na tom dělali taky, takže, ale jo, on hodně lítá s dronem, takže tam má dost pěkných fotek, dělal to mi nějaký katalog, jo, ale tady přesně vidíte, že fajn, docela i široký jakoby pás, ale vidíte, že byl jen natažený přes tu dolnici a on, i když ta menší preferenční cesta o ní svede a naopak prostě tu vodu skoncentruje a tu dolnici jako takovou jako neochrání. Takže pozor na to, jo. Jako tady občas může být víc škody než užitku. Tady jenom na grafu, co my jsme modelovali nějakou situaci, tak to, co je šedivý, tak je objem vody, když je ten svah bez pásu, tak vidíte, jak ten objem vody jde prostě nahoru. Kdežto, když sem dáte pás, tak ano, ten začátek svahu nějakých... Voda furt stejná, pak začíná jakoby infiltrovat a ten pás by ideálně měl být tak široký, aby ta voda celá infiltrovala, pak se zase zvedá ten objem, pak zase klesá, ale vidíte, že dost toho zainfiltrovalo a celková plocha toho toku není ani tak vysoká. To můžeme se napovědět, že tam nemůže využít to, co zkoušel, no to, co používají u chárů, vlastně ty udolnice mají zase ty i v tom podině, vlastně přejíždějí to podstřikovače nebo strojema a vlastně pomocí precizního zemědělství vlastně tu preferenční cestu mají určitou trávu, až vlastně ty kriterány. To má stejný tvar, není vlastně stejný jako nějaký pruh, protože je jako co to, ale vlastně z těch udolí, z toho vedete na tím pozemku. Já si budu pohoštět, že jsme sjeli pustík, a můžu to pokračoval. Já nevím, jak to, aby jsme vám tady do téma skali, jestli si dáte to, s náma. To já to mám docela, tak já vám to. Jestli jsem zrovna v poličce, ne? Nebo ještě jich mám si ještě 11 snímků. Asi já jako, ať to nezdržuju, pak ať máme víc času na diskuzi, já můžu jako mluvit. A klidně jste, to jako mě nevadí. Dobře, tak jo. Jo, tady k těm údolnicím, jako pak pozor jako na to, že ona samozřejmě, když tady bude jiný porost a začne si jezdit podél ní, jo, tak tam zase vznikne preferenční cesta. Jo. To nikde se moc nezdůrazuje. Pan profesor Dubrovský má na to takový hezký schematický obrázek, já ho právě nemůžu hledat. Jo. Ta údolnice, ono se to tak ve všech těch projektantských příručkách trochu jakoby zamlčuje, by měla být přejezdná. A měla by se přejet, protože jakmile vlastně jedete pak podél údolnice, tak si zase uděláte souvrať a zase preferenční cestu. Jo. A já to mám, někde jsem si našel jakoby i hezký ortofotosnímek z nějaký komplexní pozemkový úpravy, kde přesně tu údolnici zatravnili, začali jezdit podél ní a byla tam roze jak blázen. Ale oni jak to na seznamu navítávají, to znovu a znovu, jak to zmizelo. Teďko než ještě k těm pásům, tady to jsou hustopeče, to právě kolegové tam jakoby řešej. A tady spíš jenom, jak vidíte, ten svah s nějakou údolnicí, nějaký přerušení jakoby vycházelo, tady dole je cesta, tady je prostě už údolí a nějaký top. Ten snímek z toho dronu je opačně, ta cesta je tady, jo, takže vrchol kopce je tady. Ale co chci říct, jednak prostě ty kolegové z Brna tady mají měrný přelih, jo, a ten pozemek znají před tím, než tohle byl, to je travní pás, zatraněná údolnice, tady je travní pás. Oni v podstatě i přes prostě intenzivní srážky větší jak 30 mm nezaznamenali žádný odtok od té doby, co se realizoval tenhle systém. Ale je potřeba říct, že tenhle systém byl navržený jako komplexní, v rámci komplexní pozemkové úpravy a tohle měly být průlehy. Jo, takže, ale oni, takže pozemky na to byly. Teď jako napráším, že samozřejmě v té aplikaci, co máme a to, tak nám ten pás vychází daleko širší. Tady je to něco kolem 20 metrů. Ale přesto tu doloženou účinnost to má. Ale tady to má, nebo tady je pěkná ukázka toho, že prostě na to navázali tu zatravněnou údolnici.
Jo, že prostě jak by ten pás protáhli přes tu dolnici, tak by to nemuselo dělat, nebo dělalo jakoby neplechu. No teďko no, prostě už se dostáváme jako k dřešení, jo. To, tady mám pár fotek, jak se dá vyřešit 30 hektarů 10, jo. Tohle jsou fotky tady ze Slá, z okolí Slaního, okolí Vraního, z letošního roku, ale tenhle systém je hodně vidět, já už ho pozoruju 2 roky někde směrem na Louny, na Lounsku. Je jedna plodina a 6-metrový úhor, já nevím, kolikrát ročně ho projedou, jako jo. Ale uvidíte, tady už se něco zapleveluje, v kukuřici 6-metrový úhor, tady ještě přesně je to takový spádovaný do té údolnice. To teda jsem si nepřipravoval mapku, ale to jsme si fotili prostě, když jsme jeli s klukama v terénu. Já si myslím, že jsem se dostal ke 100 hektarem tady, jako to, který si vyřešili. I když to je 30, 60, 5, 90, 100 něco, 6-metrový úhor. Jiná kultura, její uživatel. Ale podle mě té nafty je to jako škoda. To řešit tímhle způsobem, co vlastně k ničemu víceméně jakoby nevede. Nebo vede to k tomu, že to legislativně vyřeší. Jo, ale prostě, když chce něco dát do té krajiny, ale prostě i takovýhle řešení jako k vidění tam jsou. Jo, já tady už se dostávám k tomu, co jsem říkal na začátku, opravdu k definici těm zesun a k té diverzifikaci, k problematice té velikosti těch bloků, protože to je zase jakoby hodně, hodně aktuální. A tady mám nějaký definice, prostě bylo to 5G, tak nevím, jestli to zase, nebo bylo to 7D, 5G, prostě diverzifikace. Ta definice ty souvislí plochy jedné plodiny nesmí vodních bejt ochranný pás nebo prostě jiná plodina minimální šířku 110 metrů, ten ochranný pás, tam ta definice je trošičku jiná než pro zestvětku, jestli se nepletu. Ale minimální šířku 22 metrů vypsaný plodiny, které na to můžou být. Tady diverzifikace a podle toho aktuálního znění není potřeba řešit pro dusík vázající plodiny. Jo, ale zase pozor na to, tady je to jakoby přepsaný do češtiny, ten přesný odkaz je plodiny dle nařízení prostě 50 něco je tam, jo, ale jsou to dusík vázející plodiny, co nebudu předčítat. Dá se to i ve směsce. Právě na semeno, případně od toho roku 2021 vlastně už zahrnuli jakoby biopás, že v rámci diversifikace se dají řešit biopásy, pozor na to, do 40 hektarů velikosti bloku je tam biopás, pokud je to nad 40, tak ty biopásy musí být na minimální výměře 5%. Jo. Jak to řešit? Tohle teda jsou věci a obrázky dělané k těm 30 hektarům, ale tak, jak to padlo od úst paní ředitelky Bělinový, prostě oni vlastně na tom nechtějí nic změnit, že? Oni změní jenom, dají tam podmínku sela 10 hektarů. Jo, to mě když tak upravte, kluci, jestli víte něco víc. Nevíte. No, snad, řešit to je.